zavolej mi. Mami, zavolej mi. Zavolej mi. Zavolej mi, mami. Ty jsi začal! Už to típla? Mami, zavolej mi. Zavolej mi, kurva. Ty máš hovno pod kontrolou. Já ti říkám, mami, zavolej mi. No ty kokote, ty mrtko. Co? Co chceš, vole, bytku nebo co do píči? Co chceš po mně? Co chceš po mně? Mami, zavolej mi. Jdu za tebou, mami. Jdu za tebou, mami, kurva. Tak mi, kurva, zavolej, mami. Jestli mě opravdu miluješ, tak mě, kurva, zavolej. Promiň.